fucking crazy. Listen. Čau, zdraví vás Big Shock, BMX Team, Michal Kupec a Patrik Rach. Chtěli bychom vás pozvat na druhý pokračování BMX závodu Flatland Session, který se pojedou v Hranicích na Moravě a který spadají do Big Shock Tour. Tak závody se pojedou 14.9. na Masarykově náměstí a startem v 1. hodiny. Pro rajdry je to jedna z posledních možností, jak získat další body do celkový tour a vyhrát tak super prize money. Pojedou si dvě kategorie Masters a Pro a celou akci pořádá Freestyle Show CZ. Kromě samotných závodů a super podívaný se můžete těšit na soutěže o věcné ceny a afterparty v City Baru. Takže ještě jednou, Hranice na Moravě 14.9. 13.00, super BMX závody, soutěže, afterparty, uvidíme se tam.